Honem, sve kamerno škole, maš da... Jo, jo, mama! Honem, bo ušte mi ja bez kasi. Kuže moj! Honem! Ne si se blbě sedit do auta, ty to je zasněžené. Ježišmarja, zmrzle to je. Já to neotevřu vás ty dveře. Ježišmarja, sedej. Sedej do auta. Honem, dělej! Zima hrozná. Já už jdu zatopit. To zmrzlo. Klary, zatopím, hned už topím, už startuju. Dobré, bude ti, za chvilku ti bude teplo, jo? Chvilku vydrž, já už to zapínám. Dobré? Klary, to je celé zmrzlé, já to jdu dát pryč. Ty fuk, já jsem měla být v robotě, to zas bude.